Tak jo. Zdar, borci a borky, v dnešním videu mám speciálního hosta. Představ se nám, prosím tě. Dobrý den, já vás zdravím. Já jsem Martin Holek, pocházím ze Slavičína a momentálně hraju fotbal v Německu v Burghausenu. Martin dokonce hrál i za českou reprezentaci, ale takový skromný kluk, že se asi nerad chlubí. A teď bych ho vyspovídal pár otázkama. První otázka je, jaký je život v zahraničí, protože momentálně myslím, že hrají v Německu třetí ligu. Čtvrtou. Regionalligu. Tak jak to tam vypadá, život, a postupně se dostaneme jako k nějakým konkrétnějším tématům. Tak když to srovnám s Českem, tak je to úplně jinčí. Ty Němci, to je prostě úplně jiná mentalita. Nevím, čím to může být, asi určitě je to tím, že mají jinčí ekonomiku, jo? Jsou víc v klidu, takže neřeší víc věcí a jsou takový, starají se víc o sebe. Jak u nás, lidi se starají víc o ty druhé než o sebe a je to takové horší, no. Ale to je prostě život, no. Tak celkově, kdybych to srovnal, tak co se týče třeba jídla, prostě tam je kvalita úplně někde jinde a ceny jsou srovnatelné, jo. A oni mají třeba dvakrát, třikrát větší platy než průměrný plat než České republice, jo? Takže to je prostě to je úplně největší rozdíl, jo? To se nedá prostě srovnat. No a jinak co se týče sportu, tak taky v tom fotbale prostě tam jsou úplně jinší podmínky, jak u nás, no. Jako čtvrtá liga klub, prostě to se nedá srovnat třeba s druhou ligou, jo, podmínky. Já věřím, a když zrovna o tom mluvíš, tak já jsem sám fotbal několik let hrával a zajímalo by mě jakoby ten tréninkový systém nebo intenzita tréninku, nebo prostě ten trénink obecně, jestli se to nějak liší třeba v Česku, když jsi hrával, jestli tam jsou nějaké výrazné odlišnosti. Já myslím, že ty tréninky a tak to je celosvětově jakože stejné, tam se už nedá moc nic jakože zlepšit nebo zhoršit. Když to řeknu jednoduše, tak už i na vesnici trénují jak prostě špičkové kluby, jo. To už je víc prostě do detailu, o hlavě a prostě ten člověk nebo ten hráč musí dělat sám věci prostě navíc a jak jsem už vzpomněl, starat se prostě o sebe, jídlo, já nevím, životospráva, to všechno se vším souvisí a jsou to takové pucle, no, takže už bych ani neřekl, že ty tréninky nějak se liší z České republiky v Německu nebo jinde v zahraničí, jsem si už něco prošel, mám nějaké zkušenosti, takže třeba ta intenzita je trošku jinší než v České republice, jo, tam, ale je to i konkurence, jo, tam je prostě větší konkurence, když ten hráč se na to s prominutím vysere, tak už má za sebou 5-6 vlčáků, kteří čekají na šanci a u nás je to takové furt, že hráči moc nechcou jakože na sobě pracovat ve volnu a tak a nevím, jsem teďka byl třeba se podívat i na první lize Slovácko, Zlín, Liberec, tak jako velké zklamání, takže u mě byli třeba rodiče se podívat i s bráchou na 2-3 zápasy na čtvrté německé lize a byli jsme s taťkou na Zlín Liberec prostě a říkal, ta kvalita těch klubů, jak je Norimberg, Bčko a takové prostě amatérské kluby je prostě třeba daleko větší než u nás první, druhá liga, jo, takže a to by musel člověk vidět sám, to je takto těžko srovnávat. Jasný. A ještě když jsme u těch tréninků, tak by mě zajímalo, jestli třeba cvičíte dvojfáz, trojfáz a taky jestli zařazujete do tréninku nějaké odlišné typy tréninku, nebo jako jestli běháte jenom s míčem, nebo pracujete s míčem, nebo jestli tam zařazujete občas posilovnu, jiný druh sportu, jo, a tak. Záleží, v jaké jsme fázi jakoby přípravy, no, tam to záleží od přípravy, ale samozřejmě jsou tam atletické tréninky, rychlostní tréninky, co se týče fitness, a pak každý hráč může před tréninkem, po tréninku nebo v době volna jakože se zlepšovat a dělat sám na sobě, co cítí, kde má mezery nebo kde prostě má nějaké nedostatky samozřejmě. Takže, ale většinu času jakoby trávíme na fotbalovém hřišti a děláme ty fotbalové věci a samozřejmě fyzička jedno s druhým, to je prostě. Tak, druhá otázka. Nechybí ti domov, maminka, postel, domácí, jako strava od maminky, že jo, to je vždycky nejlepší. Jo, tak já už jsem z domova, já nevím, od čtvrté třídy, takže mě už to ani nepřijde. Já jak říkám všem, já už jsem doma všude, jo, ale prostě doma je doma, to je jasný. Vždycky, když přijdu do Slavičína, tak to srdce tady mám.
mám to tady rád, nebo miluju to tady, protože je to domov a samozřejmě, prostě když jsou s rodinou, s mámkou, s taťkou, s bráchou, prostě doma, tak je to skvělé. Jasný. A tím, že právě Martin ve Slavičíně jsme získali možnost s ním natáčet, za to jsem velmi rád a určitě se dovíte ještě spoustu zajímavých informací. Já už bych to nějak nezdržoval a posunul bych se rovnou do posilovny, kde se ještě pobavíme, jaký typ tréninku uděláme. Určitě, já jsem pro, taky. Paráda. Tak jo, tak se zatím mějte a za chvíli se vidíme. Zdar. Tak jo, borci, opět vás zdravíme, tentokrát z fitka. Budeme cvičit ruce kulturisticky a předtím si ještě dáme těžký komplexní cvik, což bude mrtvý tah. Řekneme si k tomu mrtvému tahu nějakou základní techniku, co a jak, čeho se vyvarovat a tak dále. Tak jo, začínáme mrtvým tahem, jak jsem říkal. A jak to bude Martin cvičit, tak vám k tomu se budu snažit říct základní techniku. Můžeš jít na to, Marťo? Vidíte, že osu má blízko u sebe, konkrétně do prostředka chodidlo, aby to mělo být, aby vás to nepřevažovalo ani dopředu, ani dozadu. Zvedá to po holeních, aby ji neměl daleko od sebe tu osu, zbytečně. A nahoře můžete vidět, že je důležitý dotah, na což hodně lidí zapomíná. Jo, taky jsem zapomněl říct, jako úplný základ je mít rovné záda. Jo, to prostě přesto nejde, a když nemáte u mrtvého tahu rovné záda, tak ho radši necvičte, ať vám nevystřelí plotýnka nebo nestane se nějaké podobné zranění. Jinak kolena tlačit mírně od sebe, jako u dřepu a na chodidle takové ty základní tři body, palec, malíček a vnější hrana paty, do toho se snažit dopírat, abyste neměli ploché nohy a nelámali se v těch kotnících. Jinak vidíte, že Martin má boty s nízkou podrážkou, aby se mu dobře ta stabilita držela. Je docela blbost cvičit v běžických botech, jak je tam taková ta vysoká gumová podrážka, protože potom ty základní principy správného držení chodidla prostě nejde vydržet, to bojuje proti vám. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, oh, ooh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go. Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant with your favorite dress on. That's one of my favorite memories that I've kept on the road with me. I know it's crazy how things change so quick. Went from rock bottom to all this fame and shit. But look, I couldn't love you, but I wished I could. Cause I got hurt and closed you off and you understood. But look, yeah, that's just blood on the leaves. The champagne tastes worse when it wasn't for free. That's why these thirsty bitches didn't come here with me. Move along, girl, there's nothing to see. And what a blessing every second is. Missed calls and messages. I miss the nights when you would call just checking in. The girl I love, I ain't seen her in months. That's just the cost of being up in the front. And yeah, we used to say this world was ours together. Yeah, the pain fades away, but the scars forever. And fate hurts, but remember the hope. Cause things change, but the memories don't. You only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa, whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. When I'm out here on the road, it's just me and my bitches. She is all I know, it's just me and my bitches. But girl, trust me, this is how it's gotta be. When I close my eyes, you're the one that I see. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, oh, ooh, oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. You only know you love her when you let her go. But you let her go.